garašou, můžete kousek dopředu, asi tady nešolíká vzáru. Tak já bych napřed trochu obecně. Naše organizace sdružuje lidi nevidomé a slabozraké. Jsou to jednak lidé, kteří jsou nevidomí nebo slabozraky od narození, ale jsou to lidé, kteří o zrak přijdou buď v produktivním věku, anebo potom už vlastně v důchodu, vlivem různých nemocí, úrazů, stářím a podobně. Těm lidem se snažíme poradit, pomoci. Máme různé pomůcky, jednoduché, které si můžou vyzkoušet. Pokud naše rada nebo pomoc nestačí, odkazujeme ty lidi na speciální pracoviště, třeba do Jihlavy nebo do Českých Budějovic, kde dostanou odbornou pomoc. Případně ti pracovníci je tam potom navedou, jak by mohli danou pomůcku, aby si mohli pomůcku vyzkoušet a jakým způsobem potom by se k té pomůcce mohli dostat. Pro lidi pořádáme různé besedy, jednak s lidmi tady z blízkého okolí, ale zveme si i třeba firmy, které ty pomůcky prodávají, ať je to třeba firma Ergones z Olomouce, Sagita z Brna, Spektra z Prahy. Pořádáme různé výlety, protože člověk, který špatně vidí, tak většinou si netroufne nikam jet sám, ale když se vydá skupinka lidí, tak jezdíme buď po různých místech po okrese, anebo jezdíme, teďka nedávno se byli třeba v Ježďáru nad Sázavou, kde je zase uspůsobená prohlídka, která je vhodná pro nevidomé a slabozraké. Jinak, co se týče tady Muzea rekordů, musím opravdu zdůraznit, že s ním máme velmi dobrou spolupráci. Je to nejen to, že u nich můžeme mít umístěného jednoho z našich sbírkových psů, ale vlastně Muzeum rekordů a kuriozit v Pelhřimově je vlastně zapsáno i na oficiálních stránkách Společnosti nevidomých a slabozrakých v sekci památky, kde je jednak opravdu podrobně popsána cesta do Muzea rekordů od vlakového a od autobusového nádraží. Je tam zdůrazněná, že se sem dá dostat i městskou dopravou. A je tam i vlastně zvuková pozvánka do muzea, kde je telefon, e-mailová adresa, kde ty lidé, kteří chtějí se sem podívat, si mohou zavolat, dopředu se objednat a pracovníci jim tady poskytnou veškeré informace a vlastně všechny ty exponáty, které můžou, tak jim ukáží. Super. Říkali jste, že nebudete mluvit a jak vám to krásně šlo?